České Budějovice zvládly dramatické utkání s Plzní a utnuli černou sérii. Pane Modrý, ten kámen, co vám spadl ze srdce, jste nechal na střídačce? Ne, gratuluju. Kluci prostě bojovali a našli cestu k vítězství. Je to moc pěkný a zase doufám, že se o tom můžeme odrazit a zase budovat tu naši značku. Zápas byl hodně ve vlnách, polovina zápasu spíš z vaší strany tlumenější, potom zase vzepětí. No, tak ono to není jednoduchý, v jaký jsme situaci a co jsme si, do čeho jsme se namočili a teď ještě tyhle ty komentáře, jo, ono to nepomůže a kluci byli trošku zakřiklí, ale potom jsme to obrátili, našli jsme cestu k vítězství a výborná práce od všech. Znovu se ukázalo, jak důležité je mít Lukáše Pecha v týmu, je neuvěřitelné, jak zkušeně on si dokáže poradit samozřejmě i vzhledem k jeho věku v těch situacích. A tam nejde jenom o ty situace, ale ten tu prezenci, jakou má v té kabině, jak se chová k těm spoluhráčům, jak mi pomáhá prostě celému našemu týmu, vec ten tým. A je to správný lídr, je to prostě kluk, který má strašně velkou hodnotu. Nebolí vás rameno? Tady vás poplácával Roman Turek při odchodu do kabiny z ledu. Je silný. Nebolí. Čeká vás teď Třinec. Slyšela jsem tady kluky, jak hulákali. Je to nastartovaný? Tak je to nastartovaný? Teď si to užijeme, odpočineme si a připravíme se na další utkání.